Lidi, chtěli jste být někdy taky kouzelníkem z Harryho Pottera? Co si budem, jak jsem byl malý, tak jsem furt neustále jako chtěl být, že jo, prostě tím kouzelníkem. Kdo by sakra nechtěl? No a vypadá to na to, že jsem se asi konečně asi po 20 letech možná dočkal. Až na to, že se musím tvářit, že tohleto jako je krásná hůlka, i když to je vlastně jako vařečka. Kámo, kdyby se dalo prostě kouzlit třeba tím druhým stylem, tak to by mohlo být taky celkem cool. Tak či tak lidi, dneska využiju tu hůlku, abychom se přesunuli do potrovského světa v Minecraftu, jsem o to fakt zvědavej. James, hala, nevím co, bum! Čus, jsem Švrejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu, lidi, dneska tady máme úplně totálně něco opravdu luxusního, protože teďko před pár dnama jsem s Martinem koukal na nějaký originální Minecraftový servery a našli jsme lidi Potter World. Což je vlastně Minecraftový Harry Potter, akorát že to je server a vy tady vlastně máte úplně totálně celý bradavice, máte tady úplně totálně nějakou šílenou prostě lokaci, kde můžete mít nějaký questy, můžete tady kouzlit, můžete mít svoje vlastní ty zvířata, který máte vlastně z toho filmu Fantastická zvířata. Můžete tady dělat poťáky a už si samozřejmě o sobě můžete kouknout, že vidíte, jaký to má úplně textury, že týpek tady má úplně takový klobouk, prostě klobrc, nebo tady má taky někdo tady úplně klobouk, takovýhle takový jiný. A samozřejmě vidíte tady ty zvířata, jo, prostě tady má týpek, prostě to vypadá, když to byl, že tohoto je Harry Potter a má prostě, já nevím, nějakýho lva, nebo já nevím, co to je. No prostě celkově reálně tahleta hra, tahleten server vypadá prostě luxusně a já se na to strašně moc těším, protože nevím, co mám jako reálně očekávat, kam se dneska vydáme a podobně. Zároveň můžete vidět, že napravo mám napsáno, že jsem momentálně v level 1, což je teda rok 1. Rok 1, já neumím ani skloňovat, to je hrozný. No prostě jsme teda v prvním ročníku jednoduše, takže já se teda nějak přidám teda do nějaký TTO, prostě nějaký server nebo někam, kam je to hodí, no a tím půjdeme se o to vrnout. Samozřejmě pokud byste chtěli prostě pokračování z tohohle prostě Harry Potterovského nějakého dobrodružství z tohohle serveru, tak když tak už hoďte like. A jinak lidi, samozřejmě pokud byste si teda chtěli zahrát, tak když tak dole v popisu videjka máte odkaz na ten server i můžete si to zahrát, je to zadarmo, takže prostě se připojte a hrajte. Nicméně, já tady kliknu teda na tohohle týpka, připojím mě to teda na první svět, World 1, a máme tady evidentně tady furt neustále tohohle kouzelníka, který se jmenuje Drubledore, to je prostě jak nějaká parodie na Dumbledora, neboli Brumbála, boha, protože si nemohu vůbec vzpomenout ty krás. Už bychom se někdy s Makinou měli podívat zase znova na Harryho Pottera. Teď jsem čekal nějakou reakci, ale mě vůbec nic. Tak či tak, my jsme teda přijeli nejspíš nějakým povozem nebo něčím, nevím co je sakra tady tohleto, nemůžu to tady otevřít. Do nějakého lesa, podle mě my jsme v tom zapovězeném lese nebo co takové, já nevím, nějaký prostě les. A můžeme tady to otevřít, počkej, co to tady je, welcome to Potter, few notes before begin, tady když tohoto. Jasně, pozor, my tady teda máme vrt nějaké jako takhle informace, které si máme jako pročíst, tak já si to v rychlosti pročtu. Yes, dobrý, já jsem to odklikal a tady máme teda ještě nějaké jako základní informace, co se týče serveru. Tady mi teďko píšou, že co přesně na toto serveru lidi můžeme najít. Můžeme tady mít classes, duely, dokonce můžeme bojovat proti sobě, dělat poťáky, získat nějaký gear a dokonce můžeme lítat na koštěti. Ty kráso, wow. No máš opět, hej, to fakt vypadá tak superové, já se to tak těším. Protože zase ještě to je ještě pravidla, jinak musím říct, že teda čušte na to ty kráso, máte tady takovýhle lucerny, super luxusní, podle to díky za ten vlastně jenom kvůli tomu resource packu, jinak je to prostě super. Tady máme dokonce komandy, které by se nám celkem možná třeba hodily. Tady dokonce i housing, že můžeš mít svůj vlastní baráček, nebo já nevím co. No, já to vidím jednoduše, prostě pojďme teda dál, stoupneme si tady takhle teda, nebo půjdeme k tomu Drubledorovi. A ano, musíme tady tohoto teda zase projít, jasně. Tady to jsme teda přijali všechno a máme to teda všechno? OK, ready to go. Swoosh and whirl, cože? Počkej, já jsem se někde spavnul. Oh, dobře, zajímavá postýlka. Počkej, kde já se teďko nacházím? Mně přijde jako kdybych se nacházel, jo. Hej, nenacházím se teď krásno, v tom Londýně? Protože tady by měla být, kámo, jo, my jsme v Londýně. Hele, dead mom, kámo, tady máme naši mamku, která vypadá spíš jak nějaká doktorka, dobře. Tady máme našeho tátu, který vypadá spíš jak kdyby mu bylo tak 14. To dělají jenom ty skiny, no, klasika. Oh, počkej, tady se něco, možná něco podělal, no nevadí. Nicméně máme tady takovýhle hezký dort, pěkný. A co já v tuto chvíli teda máme jako udělat? Asi nejspíš mám jako, počkej, ne, tohoto je prostě od Harryho, že jo. Proč mi přijde, že tohoto je kámo barák Harryho Pottera, až na to, že vlastně my jsme právě ten, ten druhý pacholek, no prostě chápem se.
To vypadá to na to, ty kráso. Takže super, takže teda vylezeme z baráku, jako máme teda pěkný jako baráček. A normálně prostě teda dojdeme někam, odkud teda můžeme teda asi nejspíš jako se nějak dostat do Bradavic, předpokládám. Takže asi mám jako normálně teďko zajít na nástupiště 9¾, hej? Jako vypadá to prostě suprově luxusně vytvořený. Fakt musím říct, že se mi to tady docela hodně líbí. Ale, počkej, tam je ten třípatrový, nebo dvoupatrovej ten autobus, nice. Ten fialový autobus nás možná tam odveze. Je možné, že tady to funguje jako nějaká možnost nějaký jako cesty někam. Jo, hele, už mi to tam směřuje, nice. Takže jo, mám tady toho týpka, který vlastně to tady zařizuje. Počkej, jak to vypadá vepředu? Jsou tady taky ty hlavy? No jasně, je tady jedna hlava, no. Nice, že to vypadá tak suprově. OK, tak to skvěle, pokecáme, jasně. Jdeme teda do Diagonal Lane? Ježišmarja, kámo, co to je za jízdu? Tak to bylo mega, wow, tak to bylo fakt skvělý, OK, dobře, takže teda jsme někam dojeli, podle mě jsme dojeli do, kámo, jak se jmenuje tady ten, jak se to jmenuje, já nevím. To se dokonce Makiny zeptal, jestli náhodou neví, jak se tady ta putika jmenuje, že to je něco s kotlíkem a taky neví. Budeme se na to fakt muset někdy podívat, no to je jedno. Tak či tak vejdeme teda dovnitř, já se do tady teda, kámo, příč na lice, nic to nedělá. OK, tak půjdeme teda asi nejspíš do té příční ulice, hele, tap the wall. Yes! Ježiš, tak to je cool. Dobře, otevřela se nám tady takhle krásně ta stěna. A co teďko? Mám teďko za úkol to, že si máme teda získat nějakou robu. Dobře, že máme teda mít prostě samozřejmě takový ten oblek klasický, prostě si koupit do Bradavic, normálně do školy, aby jsme tam prostě nevypadali jako dementi, že jo? Což bychom měli udělat prej nejspíš tady. Takže máme tady nějakou Madame Mim, dobře. Nicméně, tady máme teda tu robu. Dobře, let's get your measurements, shall we? Počkej, co se... Počkej, já už to mám u sebe. OK, počkej, student cap? Já to mám nasadit si takhle. OK, nasad si to, dobrý. Proč to nemám? Počkej, já to mám blbě nasazený. Jsem asi blbě si nasadil, tak počkej, já dám takhle a půjde to teďko nasadit? Ne, takhle to nejde nasadit. No to fakt budu muset dávat jakože pravý tlačítko a tohoto musím dát sem. Tohoto si musím dát sem, botičky sem a tohoto předpokládám, že sem. Je to v pohodě? Nejde v pohodě, proč to na mě furt nejde? Jo, počkej, on mi to tady píše, že mám dát lomeno gear a mám to na sobě, tak já nevím jako v čem je problém, protože jako já to na sobě teda nevidím, to mi přijde trošičku zvláštní teda, je to teda celkem škoda, že to zatím teda nevidím, ale možný je, že se mi to teprve ukáže až jakoby v té škole, jo, takže uvidíme, jak to dál bude pokračovat, nicméně musíme jít teďko teda ven a prej si máme nabrat nebo nakoupit nějaký knížky samozřejmě, tady máme nějakýho elfa, dobře, to vypadá jak doby, ale není to doby na 100%, tady máme nějakýho pána, ten mi teda dá knížky. OK, jde mi to, díky. Mám tady nějaký, počkej, to budou podle mě, to je guidebook na Potterworld. Počkej, to jsou nějaký už ty kouzla, ne? No máme, to tak přijde, nebo to možná asi potom se jako nějak jako dozvíme, nebo možná to fakt jako zatím ten tutoriál, takže potom, až budeme moci do toho nějak jako nakouknout, i třeba v tom tutoriálu prostě mi to potom nějak dovolej, no těžko říct. Nicméně my se jdeme teda konečně k Ollivanderovi, není to lidi Ollivander, protože přece jenom copyright práva, že? Tak musíte tady napsat, že se jmenuje Ollivander, takže prostě jdeme si vybrat svoji vlastní hůlku, takže jdem na to, takhle to odklikáme, skvělý. A teď máme quest na to, abychom si teda nějakou vyzkoušeli. Takhle, zkusíme třeba tuhle, jo. Mám máchnout? Nebo, počkej, cast here. Pravým tlačítkem? Dobře, takže asi tahle ta asi ne. Nebo aspoň to teda na to teda jako vypadá, že by to jako asi nejspíš tahle ta bejt neměla. Takže zkusíme třeba tuhle a dáme to tentokrát zase tamhle. Look on your left, počkej, jo, sem mám, cast here. No, možná jsem to taky zničil, anebo je to v pohodě? Já teďko osobně nevím, jako možná si ještě budeme vybírat nějakou jinou. Jo, takže další, dobře, takže tuhle tu hůlku. On vždycky mi tady jako napíše do komentářů, do chatu, jakoby, co ta, jaká ta hůlka vlastně je, jo. Takže máme teďko tuhletu, just give a whirl. A kam sem? Wow. Ty krása hustý, ty takovýhle kouzla tady, to vypadá fakt skvěle. Dobře, I want to go ahead and try the last wand. Počkej, takže máme ještě zkusit tuhletu, jo? A vypadá to, že nejspíš, že tahle ta hůlka bude asi ta pravá.
Vypadá to na to, takže dáme pravý tlačítko a zkusíme, počkej, nějaký kouzlo, já jsem chtěl zkusit zrovna nějaký kouzlo, ale evidentně to evidentně nejde, takže máme teda evidentně všechno, co jsme teda potřebovali, všechny jako věci, co jsme si měli sehnat a prej teďko půjdeme asi nejspíš už konečně do toho vlaku. Prostě jednoduše máme teďko následovat tady tyhle ty zbytky. A musíme teda dorazit, tohoto je by the way ten obchod s těma šprťouchlatama, no prostě s těma věcma, co mají, že jo, Weaselovic kluci, to je docela taky vtipný. Tak otevřeme si tady samozřejmě tu v uvozovkách bránu a teda nějak teda dorazíme teda, doufám, na to nádraží a... Počkej, nemůžu jít tudy? Škoda. Bych chtěl dát tříč na lici. No nevadí, hele, pojď, dovez mě tam a jedem. Dobře, jsme teda na nádraží King's Cross, find platform 9 a 3 čtvrtě, jasně, takže jdeme teda si najít nástupiště 9 a 3 čtvrtě, což by mělo být někde uprostřed, doufám, že to bude udělané nějak speciálně ve stylu, že prostě budeme muset projít právě třeba tou zdí a takhle, protože jestli nebude, tak já budu naštvaný, já chci prostě projít zdí, kámo, jestli to fakt tak bude fungovat, tak to bude mega hustý. Tak hele, tady teda už jsme teda našli nějaký teda nástupiště, tady máme tohoto je nástupiště 9, jo. A já teda musím jít přímo teda to 3 čtvrtě tím, že teda projdeme teda asi nejspíš tou zdí, jenom teda nevím, kde teda bych tady měl teda projít. Tamhle, ale to vypadá ono, že by to mohlo být ono, hele. Schválně, ko tady máme? Mám tady nějakýho Alberta. Čau Alberte, můžete s tím pokecat? Jasně, ne, tak ne, prý mám, má projít. Oh, dobře, mám to fakt portlo, nice. Oh, tak to je paráda. Fakt, že má prostě se to podařilo. Podařilo se to, já jsem rád. A tady to koště, to vypadá suprově. A ten kotlík. Dobře, tak já teda vejdu teda do vlaku a půjdeme se teda posadit a budu doufat v to, že tady budeme mít teda i nějakou akcičku. Tady máme dokonce nějakou novou studentku, která mi asi nejspíš dá teda taky nějaký quest. Když ona tady má dokonce nějakou taky tu myš, nějakou krysu, to není ale prašivka, doufám. No dobře, tak já teda přijmu quest od této holky, prej, a jo, jsem natěšená, prostě těším se na to, do těch bradavic, tak jdeme teda do bradavic, počkej, you hear the train whistle blow, počkej, ano, už se to rozjelo, počkej, my už jedem nebo jak? Je teda, jo počkej, on mi vždycky jenom jako portuje do nějakých jiných lokací, to vypadá právě jako, že opravdu jsme na cestě, takže to vypadá fakt skvěle. Dobře, takže teďko jsme někde, počkej, tam byl Moskomor! Tady máme, OK, kentaury, pěkně. Co máme teďko tady? I tady máme Harryho Pottera na koštěti. Pěkně, takže už jsme fakt jako hodně blízko a už jsme dorazili. Nice. Tak vylezem ven a uvidíme, co se teda bude dít tady teďko. Budeme tam někdo mít toho, Hagrida? Normálně většinou tady bývá, že jo, jako na tom nástupišti, ale věřte, tady zatím není Hagrid. Tak přelezeme tady přes tohleto a koukneme se teda jako na tu druhou stranu, jestli tady třeba náhodou nebude ten Hagrid, třeba na té druhé straně. Prosím, já chci vědět Hagrida, který bude třeba třikrát větší jak já. Teď ho teda nemůžu vůbec najít, což mi přijde taky hrozně zvláštní. Jinak teda jsem se koukal dokonce lidi i na server, že dokonce i nějaký Čech tady hraje, no má nějaký Blackden.cz, to je úplně hustý. Takže aspoň tady nejsem jediný Čech. Ale tak či tak lidi, co jsem tak četl pravidla, tak se tady má prý mluvit jenom anglicky, takže když se třeba přihlásíte na ten server lidi, prosím vás, hlavně tady mluvte anglicky, jo, díky. No nicméně, ať mě prostě trapas, jo. No, pojďme teda, samozřejmě teda tady tudy, a vypadá to, že tady teda Hagrida zatím teda jako nepotkáme, on možná je to, že on bude jako uprostřed někde, já nevím, někde jinde, jo, já nevím, někde uprostřed toho hradu, ale těžko říct. Tak či tak, půjdeme prostě tudy a nebo na nás možná třeba čeká dole. Mě teďko tak napadlo, že by na nás třeba čekal právě u těch lodiček. To by dávalo logiku, že jo, protože v prvním ročníku vy právě jdete právě po těch lodičkách, takže těžko říct. Dobrý, takže už jsem teda tady, skvělý, a jo, je tady Hagrid, ježišpada, to je divnej. Ten má fakt divnej skin, to je fakt zvláštní. Dobře, tak já teda si sednu k němu a pokecáme si s ním, takže it's traditional, that me know, blablabla, no jasně, jsem ready. Jo, počkej, už jedem, počkej, tak to si dáme F5-ku. Počkej, cože, to už jsem dojel? Já jsem myslel, že ho vidím hrát a neviděl jsem vůbec nic, že jo. Jako pěkný, jo. Takže máme teďko jít do Great Hall, to je největší místnosti, co tady teda reálně máme. A před náma lidi už jsou tady bradavice, já bych si možná měl dát asi větší render distance, abyste to viděli, na 32 to hodím schválně. Aniže ono je možné, že to spíš ani nepodporuje server jako takový render distance, což je celkem škoda. Já má v pohodě vylezu nahoru a
Schválně, ještě teďko vidím teda ten most, ten je taky docela hodně hustý, ten si pamatuju taky jako z lokace, kdy jsme hráli s Makinou právě Harryho Pottera v Minecraftu, to byla přímo adventure mapa, ale tohle to je prostě Minecraftový server, který prostě je něco jinýho. Wow, prostě těším se na to a už to úplně totálně vidím, že se zase budu ztrácet prostě v těch bradavicích, to bude úplně šílený, já už to prostě vidím. Takhle, jsme teda tady, to je asi nejdůležitější a co teď, mám furt stále teda jít teda tady tudy a podle mě právě, myslím si, že dneska aspoň ještě uděláme to, že by nás měli teda rozřadit do nějakých těch kolejí, nebo do nějaký tý, do kolejí vlastně, jo, to jsou to koleje, že jo. A jsme teda tady, OK, sice tady teda nikdo vůbec není, žádný lidi tady nejsou, to je trošku jako divný, ale co se rád dělat, jako přece jenom, to by tady museli být i hráči, že jo, takže máme tady málo hráčů, 41 hráčů je online teď v tuhle chvíli, to je hrozná škoda, na to jak ten server je luxusní, je to fakt škoda. Tak či tak já se jdu teda přiřadit teda do nějaký koleje, schválně pokecáme si s moudrým kloboukem a mám to tady ječko teda, jasně, teď to si pokecáme, jasně, click to begin the sorting test, počkej, já teďko fakt budu projíždět nějaký test, kámo? Dobře, takže jestli jsme teda ready, budeme mít teda 4 otázky a dle těch 4 otázek oni vyberou, co, nebo jakou tu vlastně kolej my budeme mít. Dobře, tak jdem se do toho teda vrhnout. Takže hele, moudrej klobouk. První otázka. První otázka je teda o tom, že procházíme momentálně nějakým lesem a hledáme nějaký poklad. Jak budeš jakoby následovat právě tu cestu? Jak půjdeme právě za tím pokladem? Můžeme si vybrat ze 4 otázek, nebo odpovědí. První odpověď je, že najdu všechny možný. Tady já teďka nad tím přemýšlím, že já možná si spíš tohle quest, ten quest si asi s těma otázkama udělám sám, protože to abych tady všechno překládal, ty kráso, tak to bude strašně dlouho a zabere mi to třeba dobrých 10 minut, takže to nemá ani cenu. Takže já si ty otázky udělám a schválně, co, nebo jakou tu kolej vlastně dostanu, uvidíme. Lidi, jsem mu tady takovou poslední otázky a zároveň teda jsem vám chtěl ukázat, že to tady prostě udělaný, že prostě tady máte nějakýho kouzelníka, který je u nějakýho mrňousy, že to je úplně luxusní. Nicméně, já dám otázku, nebo odpověď tady tuhletu a uvidíme teda, koho teda dostanu, schválně, počkej, to by měla být teda poslední. Počkej lidi, já jsem teďko to získal, jakoby, už mě to konečně přiřadilo. A jsem teda v Gryffindoru, což je Nebelvír? Myslím si, že jo, červená barva, takže nebyl vír, nice lidi, paráda, no já jsem tam prostě naťukal nějaký otázky, bylo by to v podstatě celkem jedno, ale prostě jsem aspoň teda jako v tom nebyl vír, takže je paráda. No nicméně, tadyčko teda koukám, že mi to, že mi nabízejí, že teda můžu to, když tak být na v nějakým jiném jakoby, jak to říct, v jiný kolej, ale musím si to teda nějak koupit, kdyby náhodou, ale to teda bohužel ne. Nicméně, Drubledor, jasně, sorting complete, děkuji. A dobrý, jsem teda v Gryffindoru a mám level 2. Počkej, takže my tady fakt tady máme jako levely a podobně. O, tak to je cool, kámo. Dokonce tady prefekt a to je nějaký shop, kde si můžu získat právě Griffin Ropes set. Počkej, tak to si ale, jak to říct, počkej. Dám si teda pryč ten gear, co mám tady takhle na sobě a můžu takhle vyměnit. Bohužel teda nejde to, house scarf a takhle, já to musím tradeovat nějak, vůbec jako třeba nevím jak no. Nicméně tak či tak já se teda na sebe hodím, teda a doufám, že teda už konečně budu vypadat jako kouzelník, protože jestli ne, tak jsem v řiti. No bohužel teda nevypadám, což já trošičku nechápu, jak to mám teda sakra udělat, no ale tak či tak lidi, konečně, máme tady teda, koukám dokonce nějakej, wow, vypadá to pěkně, tady mám dokonce nějakýho týpka, který, nazdar, on má na sobě, počkej, on nějakýho peta má na sobě, oh, on se někam co? O, to je mega cool. Ježišmarja, tak to se mi hodně bude líp. Co ty měl za kouzlo? OK. Počkej, já možná já teda ještě furt nejsem ani jako, jak to říct, nejsem schopný dělat žádný kouzla zatím, jo? Tak to je docela taky špatný, ale tak jako co se dá ho dělat. Nicméně já se pám ještě na questy. Koukám, že tady mám year 1, ano, a mám teda v tom prvním roce teda pár těch questů, který mám prostě nějak jako projít, jasně. Ty kráso. A tady dokonce 7 let. A potom tady máte graduate, což je vlastně poslední rok, ve kterým, kámo, ižma, potřebujete mít potom maximálně 80. level. No tak to, ty krása, to bude hodně zajímavý. Ale musím říct, že to vypadá fakt jako velmi dobře. Musím říct, že se mi to strašně líbí. A třeba bychom i natočili, když tak nějaký pokračování z tohohle Potterworldu, protože jestli to je to, co si prostě myslím a není to jenom roleplay, což fakt v to doufám,
tak to vypadá opravdu a opravdu luxusně. Tak či tak lidi, já myslím, že to dneska jako ukončíme. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like a příště budeme pokračovat dál. Tak zatím se mějte. Čus.